pražské dopravní síti najdeme nemálo zastávek, které za dobu své existence změnily svůj název. S dnešní recenzovanou zastávkou to bylo ale ještě o něco složitější. Začíná recenze zastávky na Vrškách. Vítejte. Dříve, konkrétně do září 2012, se tato zastávka na Vrškách skutečně jmenovala. Ale abyste samotný příběh pochopili, musím vás nejdříve trochu zasvětit. Na začátek si ale položme docela jednoduchou otázku. Po kom se zastávka jmenuje? Její název pochází po Vladimíru Slavínském, vlastním jménem Otakaru Vladimíru Pitrmanovi, českému herci, scénáristovi, režisérovi a filmovému podnikateli, který žil na přelomu 19. a 20. století. O tom, že se zářím 2012 změnilo i linkové vedení v této oblasti, musí vidět každý, kdo viděl recenzi sousedních filmových ateliérů. Dnes tu najdeme okružní 105 a zpřejezdovanou 230. Jejich společné nástupiště bychom ale hledali marně. 105 má to své v Geologické ulici, naopak 230 v ulici Slavínského. No a začneme třeba zde, na nástupišti 230 směrem na filmové ateliéry. To tvoří jen označník a koš. Jelikož potenciální možnost, že by zde někdo nastupoval, je téměř nulová. Přeci jen, je to jen jednu zastávku na konečnou. Toto nástupiště najdeme v těsné blízkosti Brandovských studií. Opačné nástupiště nacházející se za křižovatkou se od toho předchozího moc neliší. Jedinou změnou je přítomnost přístřežku s lavičkou. A pak je tu nástupiště pro 105 v boční Geologické ulici, kde za povšimnutí stojí částečně podélně orientovaný označník i tato lavička, kde někdo pochopil význam vodováhy a ačkoliv jsme ve svahu, lavička je v rovině. Nástupiště jsme vyčerpali, tudíž se vrhneme na okolí. Najdeme toho tady víc než dost. V zastávce přiléhá druhá vrátnice ateliéru, jejich zaměstnanci to nemají daleko do restaurace provázané s hotelem Smaragd. Po zhruba 350 metrů dlouhé cestě severozápadním směrem objevíme tramvajovou trať ze sídliště Barrandov do centra, konkrétně zastávky Geologická a k Barrandovu. Za zmínku stojí i zastávky Poliklinika počkej, Barrandov. Počkej, to stačí. Vyjdem se týhle zastávce, ne celý Praze snad. No tak jdem na další záběr. A teď tu mám pro vás jednu otázku. Která nástupiště nesla před zářím 2012 název Slavínského a která na Vrškách? Mezitím, co budete přemýšlet o správném řešení, vám ještě trochu zamotám hlavu tím, že ona ta změna také nebyla bez chyb. Pokud člověk nevěděl či zapomněl, že k ní došlo a zadal do vyhledávače dopravního podniku hlavního města Prahy výraz na Vrškách, poslal ho vyhledávač místo na Barrandov na Tyršovo náměstí v Roztokách. Tak co? Máte správné řešení? Podle mě jste neuhodli. Nástupiště, které dnes patří lince 105, neslo název Slavínského vždy. Naopak nástupiště pro 230 nesla dříve název na Vrškách. No a jsme na konci. Až na některé obrubníky je zastávka v dobrém stavu a nabídka odpovídá poptávce. 72% je za mě ideální.